Vítám vás na dnešního dílu, mé jméno je Mitch a dnes vás chci přivítat u nové epizody z World of Warcraftu. Tohle bude velice zajímavá epizoda, neboť původně měla sloužit jakožto takový návod na nově objevenou mounta, který se jmenuje Slime Serpent, ale tenhle mount, dalo by se říct na papíru, je velice jednoduchý na získání. A z toho důvodu jsem se vlastně rozhodl, že uploadnu záznam z mého nedávného streamu, kde jsme si získali tady tohoto mounta a k tomu velice rychle vysvětlím, jak ho můžete získat i vy. Jenom abych řekl, tak tady tohoto mounta můžete získat, pokud porazíte dungeon, který se jmenuje Plaguefall, na HC a musíte to udělat úplně celé, kompletně solo. Nyní z velkou pravděpodobností stačí zabít posledního bose, ale na to, abyste se k němu dostali, tak musíte zabít minimálně předposledního bose, zatímco dva první můžete skipnout. To znamená, že vy musíte naběhnout úplně solo, bez jakékoliv grupy, bez jakékoliv pomoci, prostě naběhnout sami a vyběhnete sami, nikdo vám nesmí pomoct, ke třetímu bosovi, porazit třetího bose a potom solo porazit čtvrtého bose, buď na heroický a nebo mytický Plaguefall. Jakmile se vám tohle podaří, tak můžete vyběhnout ven, stačí použít portál, který se nachází na pravé části, když vlastně půjdete směrem k východu, kde nemůžete úplně vyjít, protože samozřejmě nemůžete skočit zpátky nahoru, ale musíte použít tady tenhle portál, abyste se dostali nahoru. A tady nahoře, když se podíváte na levou stranu, tak uvidíte Curious Slime Serpenta. Kliknete na tady tohle NPC, chvíličku budete mazlit a stane se vaším mountem. Tohle je všechno, co musíte udělat. Jednoduše, musíte prostě porazit závěrečné dva bose v Plaguefallu, buď na Heroic, anebo na Mythic kompletně solo, a potom získanete tady tohoto mounta. Nyní bych se avšak vrhnul na moje, dalo by se říct, dva pokusy, které mám u Dominy. První byl fail, a druhý byl potom samozřejmě kill, zatímco poslední boss, Margrave Strama, aspoň pro mě jakožto Bloodeath Knighta, byla daleko jednodušší, a kterou jsem porazil na jeden pokus. Každopádně, až hrajete jakoukoliv klasu, tak se zde můžete podívat, jaké jsou mechaniky, na které byste měli dávat pozor, pokud to budete dělat solo, anebo po případě, pokud hrajete Bloodeath Knighta, jak to máte porazit. Tohle bylo všechno, co jsem chtěl říct, užívejte tady tenhle záznam, užívejte celé tady tohle videjko a já přeji všem, co se budou snažit od tady tohoto mounta, hodně štěstí. Ale jo, let's go. Mělo by to být v pohodě. Tak jo. Nebo jít špět do midu, co? To je možná lepší, jo. Tak, ambush. Chceme dělat při ambushu? Tak, suffering damage, pohodička, tyjo, to je v pohodě. Tak, nějaký slash, tyjo, tady, nic nebude, tyjo, fuck you. Tak, jedem. Drame se poměrně kopí. A, to je jedno, drame kašlu, tyjo, drame kašlu. Má se by se mi hodili, tyjo. Ale i tak, tyjo. Jsou hodně daleko, tyjo, to je dost napr, jak jsou daleko. Tak, blokuje to nešil, nebo to neblokuje, tyjo. Já by to blokovat, jo, já by to blokovat, pohodička, tyjo. Tak, dáme tady toto a jedem. Jedem. Ten stun bude nepříjemný, tyjo, ten stun bude actually velice nepříjemný. Jo, tohle bude v sajku, tyjo, tohle bude v sajku. To nebude takový problém. A začal zatím nula, jak zatím nula, budu mít, jaká nula, ty vole, budu mít. To dáme tady tohle, dáme tady toto. And happy people. Tak, ale musím dávat bach, ty vole. Tak, no jo, jen pojď, jo. Tak, já popnu cooldowny možná. A fuck it, to je v pohodě, tyjo, to je v pohodě. To zvládnu i bez nich, tyjo. Jo, cajk. Ej, nuda, ty vole, jsem slyšel, že tento fight bude celkem těžký, ne? Juliško, vidíte tady, tam tady Juliuska. Já všechno dnešního streamu, tyjo. A to máme, tady někdo trolí, tyjo, se. A Juliusko, vítej tady. Já jsem tady, jak mu to pojede, když bude bez CD, ostane stun a bude tam mít vela asasínou. No, nebudu tam mít vela asasínou, nebudu. Hele, já jsem dostal na začátku, tyjo, takže jsem se naučil, tyjo, že to nemám dělat. Ale come on, se troli, to je zrovna teď. Zrovna teď, ty vole, to troli, to je hrozné, tyjo. Tak, hledeme. Tak, the target has escaped me. Ok, musíme hlavně zabít ty mobky, tyjo, protože pokud nebudeme zabít ty mobky, tak to bude dost nepříjemné. Ne, nic nebude, tyhle, nic nebude. Fuck you. Jsem mohl dát flashcraft, jsem úplně zapomněl, tyjo. Jsem mohl dát flashcraft, co vůbec nedal. Tak actually bolí, tyjo. A pojď sem, pohodička, tyjo. Nic se neděje, čete. Všechno je to safe, tyhle, všechno je to safe. Úplně v sajku. Nic nebude. Ač by měl dávat bacha, tyjo, protože tady už si zabít ty asasíny. Ok, musím tady zabít ty asasíny, tyhle. Jinak už to nepůjde. Tak jo, pojďme, tyjo. Se tady hostujete, tyhle, to je hrozné. A teď mě zabije. OK, beru to zpátky. Možná to bude trošku horší. Tak, pojďme, tyjo. Chce let bacha, ty vole. A tohle nepřehýlu, to ani kdybych chtěl, tyjo. Tak nepřehýluji, OK. Poučeno, tyjo, poučeno. Teď budu prostě hard mode, jo. Teď se budu fokusovat. Teď už se nebudu tady hrát, jo. Tak, pojďme. Jdeme. Jsem použil tohle, to je jedno. Tak, kolik to dává tohle, ty vole? Nature damage taken increase. Ah, okay.
Hele, můžu tohle, já to zkusím vybublit. Jo, můžu to vybublit, dobré, tohle, good to know, takže kdyby jsem potřeboval náhodou help, tak to potřebuji, stačí vybublit, jo. OK, úhody, co jsem se nevšiml, že tady jsou mnou ty asasíny, jak jsem se toho nevšiml. Pojďte sem, jo, pojďte sem. Tak, můžu použít tady tohle, můžu úplně perfektně, jo. I will slay you where you stand. Oh yeah. Oh yeah. A mi dostačný damage, to by mi dostačný damage. Tak je všechno v psycho. Bude soustředit, bude se sami soustředit. Takže tak. Defensive. Oh yeah, another one. I will slay you where you stand. I know you will, I know you will. Ale ty bys měl dávat bacha, tyhle. Tak, dobré, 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 dobré. Tá, dáme tady toto and easy, easy, easy. Tá, tohle zabijem. A já se soustředit, tyhle chcípnu, nebo tak tu hlavej dva, co? Já chcípnu, já nechcípám tyhle, budu mít. Já vlastně jít přímo aj do těch asasínů, tyhle, nebudu přímo do ní jenom, tyhle. Do těch asasínů rovnou. Fakt rád, nebudu ani pušovat přímo jít, jo. Budu prostě ty asasíny. To je prostě priorita, jo. Budu asasins, jo. Tak, let's go. Můžu jít na dálku, ne, se napletu, se ho trefím. Tak můžu v pohodě i na dálku, jo. Tak. No target has escaped me. To je nepříjemné, to je nepříjemné. Tak, ale dobré. Tak. A single scratch is all. Oh yeah, víno. Takže jís, samozřejmě to budu mít. Tak. Pojď, ty vole. Teď jsem dostal stun, ten byl nepříjemný. Tak se musím popnout nějaké ty cooldowníky, tyjo. Tak, od sem. A jedeme, tyjo. Ty popnu tady tohle, to bylo lepší. Fuck it. No target has escaped me. Dobré. Není to úplně dobré, ty vole, není to actually úplně dobré. Je to celkem špatné. Tak you know. You get me, Brood Assassin's, tyjo. Tá, dobré. Probeneme tady toto a běžíme. No tak, ty vole, come on, já musím na tohle, ty vole, musím na tohle. Flashcraft, vydržíme, Flashcraft. Vydrží actually, Flashcraft vydrží dobře. Takže je to v pohodě, tyjo. Jsem hodil Hellstone. Akže jsem hodil Hellstone, tyhle, uvědomuji, tyhle. Jsem hodil Hellstone. Sto lidí čeká na to, jak chcípnu. Proto nechcípnu. Protože na to čeká tolik lidí, tak kde jsem chcípnu. Jsme se soustředit. Aha, je to fuck up. It will take. A má hrozně dobrý dubbing, ty vole. No target has escaped me. To už je nebezpečné, tady potřebuji cooldowníky, tady už musím vejstnout cooldowník, ne vejstnout, ale použít. I tomu říkáme použít tady, you know. A jdeme. A neslejneš mi where I stand, shut the fuck up. Tak, dobré, stun, I was expecting that, tak. A budu assassins, dáme tady toto, tak jdem, perfektní. Je to úplně perfektní, ale jako chápte mě, tak. Tak, dobrá. No target has escaped me. Jsou nepříjemný. Ten je velice nepříjemný, tyjo. My blades will rend your flesh. No target has escaped me. Tohle bude nepříjemné. Actually velice nepříjemné.
A čo nebude, až mám tenhle cooldown, to je to v pohodě. Je to v psycho, Jo, nebudu říkat v psycho ty vole, that's actually, very bad, to nebudu radši říkat, ty v psycho, ale tak chápete mě. Hlavně to hrá správně, A single scratch is all it will take. Jsem potichu, jsem hrozně moc potichu, Easy ty vole. Je to těžké ty vole, what the fuck. Trošku přečteme mechaniky ty vole. A tohle měl být ten těžký boss, jo, okej. Okay. A pokračujeme dál, ty jo, A ještě potřebujeme jedno, bose. A budeme to mít, jo. Actually vím, že tenhle, já vím, že ten trash tady ubírá, tak musím dávat bacha, ty, abych tady neumřel ten trash. To bylo úplně, hrozné, ty jo. To je easy. Vím, že ten trash je spíše problém tady před tímto bosem, ty jo. Ten musím dávat bacha. Takhle, pojďme, A může být problém, když já mám píčoviny, ještě druhou. Ještě mám jednu smrt, kterou si můžu dovolit, takže chápete. Na ošahání mechanik, kdybych náhodou umřel, jo. A ono pojď. A to by mělo být v psychu, pokud prioritou za ty mobky, tak to bude v pohodě, jo. A obávám se, že kdyby měl menší item, tak to nedám, jo. Nebo aspoň na více pokusů, jo. Tak, jdeme. A tady neumřít, jo. To by bylo špatné, Tak jo. We've been expecting you. By the way, vítám všechny u dnešního streamu, máme tady 107 lidí. Já vás tady všechny vítám, pokud náhodou, you know, a teď ty ubírají, jak se ubírajte tady. Pokud náhodou nemáte sledování, byl bych velice rád, kdybyste měli sledování. Velice by mě to pomohlo a byl bych velice happy, takže, you know, kdybyste chtěli. Jdeme sledování. Přidejte se naší armády, budu velice rád. Tak jo. Pojďme. Tak, easy. Tak, jdeme rovnou sem, tyjo. Devoted, oh yeah. A pojďte vy devoted. Tady tento, tam jenom stojí, okej. Okay. Tak to je good to know. A my jich tady napojím k sobě, tyjo. Tak, všechny vás tu vítám, you know, kdyby jsou tu nějaké nové lidi. Tak, budu moc rád za sledování, tyjo. Streamujeme to skoro každý den, tyjo. A teď se jdeme pro Mountíka, právě teď se jdeme pro Slime Serpenta. A zatím je to v pohodě, tyjo. Zatím lidi říkají, že to bude nějaké těžké, tyjo. A zatím, že nevím, že by to bylo těžké. Jsem musel zjistit jakože tuto prioritu, jo. To byla jediná věc, jo. Tak jo, pojď sem, takže je tohle, jo. Tak je people hosted. Oh je, yeah, tak běž ty vole. Tam půjdeš, jo, okej. Okay. Aha, zraz easy, vodu mín. Já jsem neříkal, že je to těžké, Však je to jednoduché, jo, vodu mín. Tak zrazu, je to jednoduché, jo. Sice failovat na tomhle, jo. Kdo by na tom failoval? Že je to lehké. Ne, jak jako mě může ještě porazovat poslední boss, jako nebudu tady říkat, jo. Ale valná většina lidí říká, že to je jednodušší, že ten poslední boss, a hlavně pro mě, jakožto pro Death Knighta, tyjo, by neměl být vůbec problém, protože já i ten Infectious Drain, anebo ty sračky, které tady dávají valná většina nature damage, a já to můžu prostě bloknout. Karma tě dostihne, na. Tentokrát ne. Tak jdeme. Tak, kam pak půjdeš? Jsme mi spolu na stejné lokaci, to je takové divné, tyjo, to vůbec nechápu. Jsme na tom 78 pala, to asi nedám, to asi ne, ale slyším, že paladin to dávají velice brzy, že když máte třeba jakože 210 item level, tak pro paladina by to mělo být celkem easy. Takže tak, a jo, hlavně o to DPS, pokud nebudete mít jakože DPS, tak nezabijete ty asasíny, a když nezabijete ty asasíny, tak to bude v hajzlu. Takže tak, jo, Magrave Stradama, máme tu Magrave Stradamu, a budeme vypípat, jo, let's go. Let's go. Tak jo. Tak, wine time. Dobré, easy, Let's go, jo. Nebude mít žádný problém. Let's fucking go. Nemusíme se nějak připravovat, jo. Nestavte fontu, Tak to bude špatné. Jo, to tady budou dobat tak půl hodiny. A co vám nemá tolik moc HP, na druhou stranu, tady budou ty mobky, že já musím jít hned po těch mobkách. My anger. No jo. Shut the fuck up, Stragamo. A to dává. Vůbec nic. Tak jo, hlavně zabít tady. To je celkem problém, jo. Zabíjet tady ty spawny.
No, actually se spawnuje rychle, ty vole, spawnuje rychle, já jsem to akorát vyběhnul, ty vole. Spawnuje dost rychle, ty jo. A to je v pohodě, já potom třeba popnu cooldowny. A bude to v sejku. Če, you know, že budu zabít jenom tyhle samozřejmě, jenom ty spawny, ty jo. Tak potom nemůžu zabít úplně bose. Takže tak, ty jo. Takhle to je v pohodě. Jsem udělal asi 500krát, 500krát. Tak. Can you feel, co říká, can you feel its anger? My anger! Tak, zabij mi toho bose zaraz, během toho, tyjo. Tak. Fokusujem bose, nebudu fokusovat bose, shut the fuck up, nechci umřít. Nebudu fokusovat bose. Jako, mám můžu se dovat ještě jednou smrt, jo, jako, to je pravda, tyjo. Ať já to nebudu. Tak, tady mě nejubejtne, tady musíte se bát. To je v pohodě. Ale spavnuješ v té mezifázi tady tyhle sračky, co ty maligan spavnuješ, jo? Pasiv plýva, ty mobky jsou len v prvé dvě fázi. Ok. Jo, vím, že v mezifázi nejsou, myslím, nebo možná jsou, ty jo. A možná nejsou úplně na konci, ty jo. Tady je to v pohodě, tady je to celkem v sejku, ty jo. Tak, teď můžu popnout tady tohle, ty jo. Dáme tady abomination limbo. A hlavně soukovat, jo. Hlavně důležité je soukovat, jo. Pokud to budu soukovat, tak to bude v sejku. Tak, to tam. Tak, jedeme. The blight. To je epické ve dvě. Tak, ty seš dead. And easy. Tak radši o těch mobech, ty už. Já nemůžu třeba gripovat ty mobky, ty jo. Tak, Zerg CD. O, dá pohoda, počkej, mám tady vůbec Zerg CD, mám tady Zerg CD. A je to ubírá. Ne, to nedává tolik moc, počkat. Já mám nějaké ty, mám nějaké bubliny, to podobné. Ale... To nedává tak moc, a jako měl by dávat bacha, ty vole, protože potom, když tady bude hodně, tak už to bude nepříjemné. Can you feel its anger? Ty krávo, co mi ubral, tak ty vole, jsem se všiml, že mám najednou menší APčka, ty vole. Jej, bossa, jí zmizí, ok. Tak já pojedu do bossa, ty vole, pojedu tady bossa. Pojedu big dick boss, ty jo. A budeme pivko, ok. Maligan spawn, ty jo. Tak, chcete, teď wipe na tentakly, co kdybych wipenul na tentakly? Ježiš, já bych se šel vyhodit z okna, kdybych tady wipenul na ty tentakly, tak já bych se šel doslova vyhodit z okna, ty jo. Ne, dobře, to by nešel udělat, ale chápete. Teď mě zabiju chapadla, ty vole, to by bylo úplně golden, prostě dám úplně všechno, ty jo. A zabiju mě fucking chapadla. A tady je to jednodušší ty chapadla, ne, se mi zdá, ty jo. Tady ty chapadla, že třeba na mítiku, vím, že tam jsou jakože různé ty paterny, jo. No se mi to přijde daleko těžší, jo. Can you feel its anger? Tak, to bude big dick, jo. Ta, my anger, tak můžeme jít big dick. The blight, ok. Ta, pojď, to jen pojď. Jen pojď, dáme tady toto a jedem, jo. Ale se zase říct, Hanze, vítej tady, na tady Hanze. Právě tu těžce soulujem, jo. Právě tu děláme těžké solování. Tak, já mám tady tohle, ty vole, už to začíná být celkem nebezpečné, že je tady více, ty jo. Takže musím dávat bacha. Blaj, popneme tady tohle, ty jo, to bude dobré. Tak, a pojďme. Tak, pojď. Ladrinker. Tak, jdeme bomby, na kolika procentech jde dolů opět? Čekajte, na kolika procentech jde dolů? Já to mám hodně cooldownu, bajera, to mám hodně cooldownu, takže v pohodě. A na kolika prostě nejde dolů? 3 je pryč, ok. To vydržím. Já buď to pojedu slow, ty vole, že buď budu zabít pomalečku, ty jo. A nebo prostě pojedu přímo do ní. Což je velbo taktika, já se potom možná popnu jenom cooldowny a budu happy people. Se nemůžu gripnout, co kdyby nemohu gripnout. To jo, dobré, ty jo, ale bohužel nemůžu. Tak, dáme tady toto. Pro jistotku. Tak, jdem, easy. Ok. Dáme to zabít, jo. Teď můžeme tady killnout. Tak, pojďme wipenu na tentakly. Čete, pojďme wipenu na tentakly. Počkej na v poslední fázi to já, nebo už to není tady ti Maligan spawni. To je snad nejhorší věc, ty Maligan spawni. To je tak ta nejhorší věc, dokud se představit, že by se nebyli za tanka, tak je to dost nepříjemné. A zase by se toho zabíjeli, takže chápete. Tak, pojďme nevipnu na tentakly, jo. Let's please don't do that. Tak. To jsem, jo. Hej, to je to jí, jo. A zabudu to ty Maligan spawnil, jakože jak celkem ubírají, jo. A já musím dávat bacha, nejsou poslední fázi, ale to je v pohodě. Beeps with blight. Tak jo. Beware. Nevím, to je vlasy, jo, tak musím. Look presentable, jo. Tak, easy. Tohle bude na YouTube, takže můžete napsat hi YouTube, napište určitě tu hi YouTube. Protože tohle budu dávat na YouTube.
Chce se mi na WC, už to dej. Mně taky, já nemůžu za to, že Blizzard z nějakého úžasného secretu udělal sonete si dva bose. Forehead. Tak, pojďme. Napište na YouTube, Actually. Abyste se viděli, abyste se chviličku viděli do chatu. Takže tak, tak dobré, už se musím soustředit, jo. Tak YouTube. Co to Pepe spituješ na ty, na YouTubery, tf, nebo na co z YouTube, tf. Co Pepe spituješ na YouTube Andies, tak dáme tady toto, jo. Tak jedem. Jedem. Jsem jistý, že všechno v pohodě, jo. Tak. Tak, ale se vyhýbat, jo, se vyhýbat. To by bylo celkem špatné, že se nevyhýbal. Tak to bylo celkem vet. Seviku, děkuji ti moc, děkuji ti za 3 bytíky. Dejte tady aspoň někdo, I don't know. To nej 1000, že jsem to dal, ty vole. A já jsem neprdal. Tak, pojďme. Tak, ale jo. Weeps with blight. Já si půjdu lehnout, jo. Zbuďte mě, až to bude, ty vole, zbuďte mě, až to bude. Je to moc jednoduché. To je, jak bych to neříkal, ty jo. Úplně easy, ty jo. Je to tam, ty vole. Je to tam, čete. Dali jsme to. Podařilo se nám to dát, jo. Asi po 5 hodinách, ty vole. Bylo to hrozně moc dlouho. A teď se jdeme pro mounta. Jdeme si pro něj, takže let's fucking go. Nemáme to téčko, kde je ten portál, ty vole? Ten portál je tady, ne, se nepletu. Tady je portál nahoru. Tady je tento surface, okej, okay, je toto surface. A jdeme, ty vole, jdeme. Dali jsme to, ty jo. Believeri vyhráli, teda za jasno, ne, žádný jasno nebude, ty jo. Believeri vyhráli. Víte co, dám to jako lepší hudbu, víte co, tady tohle, to je daleko lepší, ty jo. Hned zatím, už tam vidím. Tam je, ty vole. Tam je. Curious Slam Serpent, jdeme pro něj. Nebudu se mountovat, nebudu dělat nic. Jdeme si pro nového mounta. Jdeme si pro Curious Slam Serpenta. Tak, dámy a pánové. We got him. Mohli jsme tady neplnout ty mobky, ty vole. Please, neplňme ty mobky. Tak, dobré. Dáme tady petting. A to bude mě. Je to tam, ty vole, čete, je to tam. Máme to tam, máme tady mounta, ty vole, máme tady nového mounta. Máme tu Slime Serpent, kde je ten Parchan, ty vole, ten Slime Serpent. Tak, máme tu Slime, ne Slime, ty vole, Slime, no to se naučilo, ne, to se naučilo. Já se přímo naučil. Tak, to je. Máme to hotové, ty vole, máme to celé hotové. And easy peasy, jo. Takže jo, to je bylo. To bylo pro YouTube, takže tohle video na YouTube nebude, jo. Nevím, se budu dávat celý záznam, jo. A nevím, se budu dělat nějaký návod, ale jako návod tomu úplně není. Prostě zabít dva poslední bose, tyhle, to je úplně všechno. Každopádně, to bylo všechno, tyhle, to bylo všechno pro YouTube. Já se tady loučím se všemi YouTube NDs a my jdeme pokračovat ve farmení. Jdeme pokračovat, aby už jsme konečně dali těch top 500 na světě. Jo, a beru je pro všechno, co jsou na YouTube, tak sledujte mě na Twitchi. Vysílám to skoro každý den. Takže, protože mi náhodou nesleduje na Twitchi, klikněte tady dolů. To bylo všechno, my jdeme pokračovat.